Kapitola 9, strana 9, cvičení 4, přečteme si zadání. Spočítej a napiš plus, minus. Tak budeme. Máme číslo 7, číslo 2 a jejich výsledek má dát 9. Plus nebo minus. Mám přidat nebo ubírat. K sedmičce, když uberu 2, tak mám 5, takže musím plus přidat, sčítat. 7, Plus 2 rovná se 9. 5, 2 a výsledek 7. Zase, kdybych ubral, tak mám 3. Musím přidávat 5 plus 2 rovná se 7. 9, 1, výsledek 8. Kdybych přidal, tak mám desítku. Tak to ještě jsme nebrali. Takže 9 minus 1 rovná se 8. 1, 3, výsledek 4. Když bych ubral, No, tak to jsem někde pod modem razu, tak to, to daleko jsme nebrali ještě. Takže přidáme 1 plus 3 rovná se 4. Takže přátelé, stačí logicky uvažovat a budete vědět, jestli máte doplnit plus nebo minus.